Najdeme otvor a strčíme ho tam. Tak. Děkuju. Takhle ještě. No. Jaká panenka v tobě přebývá, pochop, že máme tance divného vodníka. Takže dokola, panenko, hola, hej, k našemu vodníkovi nemeškej. Výborně. Dobrý den. No, jo. Už nikdy alkohol. Vážené dámy, vážení pánové, dnes ještě můžeme si dopřát, co nám srdce a hrdlo ráčí, ale zítra žádná prasátka, žádné kravičky, zkrátka půst jako symbol hříchu, nejídání a podobně. Principále, to nejsou povinnost a basu odešli na věčnost. Povestelé, jak se houpá. Našou kostu nejen tento rok. Mňauky, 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 mňau. Mňauky, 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 mňau, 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 mňau. Ať se daří Masopustu nejen tento rok.